Aha Moments s Marcelou a s Terezou. Ahoj Terezko. Ahoj Marcelko. Dneska vnitřní brzdy. Budeme je hledat a budeme se je snažit odbrzdit, protože asi každý z nás zná pocit, že chceme začít cvičit, říct třeba šéfovi, co nás trápí, nebo se pustit do nějakého projektu, o kterém sníme třeba už dlouhou dobu. Nebo něco změnit. Nebo něco změnit, přesně. Všechno je nachystáno relativně a najednou to nejde. Nemůžeme to prostě udělat, nemůžeme se rozhoupat, jako by nás něco drželo zpátky. Takže se budeme bavit o tom, co to je, co nás může držet zpátky, jak to rozklíčovat a jak to rozbrzdit, aby to hezky fungovalo. Odbrzdit, no. Jak ty vidíš jako terapeutka a koučka vnitřní brzdy? Jsou to emoce a myšlenky, které nám brání udělat to, co si přejeme, přestože ty okolnosti jsou tomu nakloněné. Když bych řekla příklad, tak budu chtít dlouhodobě změnit práci, protože jsem prostě úplně nespokojená v té svojí a vůbec nic pro to nedělám. Tak to už je první věc. A druhá věc je, že třeba někdo přijde a řekne, hele, u nás se uvolnilo místo, my máme super šéfa, za lepší peníze, pojď k nám. A já řeknu, ty jo, asi ne. I když to chci. I když to chci. To jsou situace, které nedávají smysl. Já něco chci a proč do toho teda nejdu, nejsem schopna. Tak to je ta brzda. Zažívá to, myslíš, každý z nás? Aspoň občas v životě, protože mám pocit třeba já u sebe, nevím, že chci začít cvičit, všechny okolnosti jsou tomu nakloněné a já prostě nejdu, že jsem jediná na světě, že všichni ostatní cvičí dennodenně, prostě nic se nebrzdí. Mám chuť něco sdělit našim posluchačům. Víš, jako, můžu to říct? No, snažíme se s Marcel odbrzdit v tomhle směru obě dvě. Jsme si dali stres takovou výzvu. Ne, neříkej to. Ne, ale nedaří se nám. Budeme mít životní výzvy, no. Si říkám, že někdy je to jenom o tom, že to nemusí být ani blok, ale může to být, že prostě tam chybí motivace. To je taky rozdíl, že někdy je, že to opravdu chci a nejsem schopná pro to ty věci udělat. A někdy je to, že prostě nemám dostatečnou motivaci, ale určitě v sobě máme každý, někdo víc, někdo míní v nějakých situacích, někdo si je uvědomuje, někdo o nich neví, nechá se jima ovládat a někdo s nima umí pracovat. Můžu to tam mít a vědět, že je to můj blok, přitom si to umím zpracovat. No ale to, že něco chci a zároveň nejsem dostatečně nemotivovaná, abych do toho šla, nedává moc smysl. Nebo to tak může být, nebo možná ve skutečnosti chci něco jiného. U toho cvičení třeba možná chci vypadat dobře, ale zas tak moc nechci cvičit. Tak to mám asi já. Já tam nemám tu dostatečnou motivaci. Já bych chtěla cvičit něco, aby přesně mě bylo tancovat. A tam teda to břicho úplně si nepevním, jak bych chtěla, ale vlastně mi je to trochu jedno, pak co, no. Takže já třeba tam osobně tu motivaci vlastně takovou nemám, proto já to nedělám nakonec. A je mi to vlastně i celkem jedno. Ale tam to je trošku něco jiného, si myslím, že tam to totiž provází vnitřní nespokojenost, jako velká. A tady u mě třeba teďka s tím cvičením tu velkou vnitřní nespokojenost neprovází. No, ale co když se stane to, že chci tu novou práci, teď ta nová práce už je nachystaná, přesně přijde někdo, řekne, no tak máme tady místo, pojď. V práci se rozejdu dobře s tím svým kolektivem, takže vlastně můžu udělat jenom to, že do té práce přejdu a já to najednou neudělám. Prostě něco mě zabrzdí. Najednou to nejsem schopná ten poslední krok udělat. Může se mi to dít samozřejmě i v jiných oblastech života. Nevím, třeba potkám někoho, že vysněného partnera, jsem sama, můžu s ním začít chodit v pohodě a stejně do toho nejdu. I když chci. Podvědomě máš z něčeho strach, akorát s tím nejseš v kontaktu. Může to být strach z neúspěchu, strach z toho, že to nedopadne dobře, strach z neznáma, strach ze změn. Může to být pochybnost o sobě samé. A je to vlastně zatím vším, když vyjmenu tady ty věci, tak zatím vším je strach. A je to něco, co jsem si třeba naučila v dětství, že takhle se to nedělá, nemáš riskovat, no tak pak nechceš do žádné změny. Musíš být vždycky hodná holka, tak nechceš jít do konfliktu. A je to něco hodně hluboce uloženého, ale zatím vším je nějaká obava. Takže obava je
ta největší brzda, myslíš, strach? Věřím, že se tam k ní nakonec propracuju. Když bych si to zmapovala, o čem to je, tak na začátku mě můžou napadat takový praktický odpovědi. A co když tam bude hrozný kolektiv? A co když nakonec ta firma zkrachuje? A ono to vlastně moc nedává smysl, protože to se může stát všude. Může zkrachovat i ta moje firma, ale vlastně zatím může být opravdu strach z nejistoty. Když budu mít rodiče, kteří žili velmi stereotypním životem, měli celý život jednu práci, nikam necestovali, nic neměnili a ještě k tomu říkali, no hlavně žádnou změnu, prosím tě, to bys byla blázen, tady máš tu jistotu, proč bys to dělala, když nevíš, jak to dopadne, buď ráda za to, co máš. A už je tam ten strach, to je to, co mám v sobě hodně zakořeněné, někde hluboko a nevím o tom třeba. Takže radši jistota, která mě nebaví, než nejistota, která by mě mohla bavit, ale není to jisté, že to vyjde. Protože to je takový paradox, když by si byla v něčem, co je nevyhovující a co ti vadí, a i kdyby si byla dokonce ve vztahu, kde tě někdo bije, tak ty, protože to znáš a znáš to třeba i z dětství, tak to podvědomě pro tebe znamená bezpečí. I když je to v reálu nebezpečný, i když je to, nebo nepříjemný, když ti to způsobuje špatnosti. A to vykročit tady z té zóny je nejistota, je to nebezpečí. Takhle to vnímáme, takže paradoxně ti může být bezpečněji v tom místě, které je nepříjemné, které ti způsobuje nepříjemnosti. Bezpečí, ale asi možná ne líp, ale to v tu chvíli... No, ale to je bezpečí je silnější. Hodně mluvíš o tom, že si to neseme z dětství třeba, ty obavy, strachy, ale jsou některé vnitřní brzdy, řekněme, které si tam sami pěkně namontujeme dovnitř, aby nás příště zabrzdili, když zase budeme chtít udělat něco, co třeba v minulosti nevyšlo. Ten blok většinou vznikne na základě zkušenosti a buď kterou jsem zažila opravdu v dětství a ani o tom nevím a nejsem s tím v kontaktu, anebo to je třeba na základě zkušenosti. Věřím, že když zažiješ svůj první vztah, 16 třeba, který bude hodně špatný a někdo ti tam hodně ubližoval a ty si v tom byla rok, 2, tak pak si uděláš blok k tomu mít další vztahy. A přitom jsi mohla mít hezký dětství. Ale všechny ty věty, které by tě napadaly o tom, že dělám si to sama, proč o sobě pořád tak pochybuju a myslím si, že to nedokážu a myslím si, že v tom budu špatná, nebo že zklamu, a nebo že oni mají očekávání, tak to už je většinou něco, co si z toho dětství neseš. To je zajímavé, já třeba brzdu nevnímám úplně negativně jenom. Že mi přijde, že zase někde ta vnitřní brzda může být docela fajn, že nás někdy jako skutečně může. záchovy nějaký. No, tak to je jiný pojetí. Tak já jsem to pochopila v tom negativním. Já to teď, jak jsi řekla, že to vlastně vidíš jako negativní hodně, tak jsem přemýšlela tím, jestli to vlastně může být i pozitivní, protože mluvíme o tom hlavně v tom negativním v tom smyslu, ale spíš, že nám to brání v něčem, ale asi nás to může někdy skutečně zachránit. Já ji fakt vnímám tak, že něco opravdu chci a ono by mi to i prospělo a ty okolnosti to umožní, ale já do toho nejdu. A to, že mi to ochrání... No to si možná myslíme, že nás to ochrání. No to jo. Proto si tam tu brzdu pěkně dáme, aby to příště bylo bezpečnější. No a paradoxně vlastně máš pravdu, že oni mají, i když to dělají špatně, obranou funkci. Protože nás nevystaví třeba nepříjemným pocitům. Ale ona je obraná, která třeba fungovala v tom dětství, ale teď už je úplně zbytečná. Přesně tak. No, takže jednou z tou nejvýraznější je strach, obava. Může to být něco dalšího ještě? Zase to asi souvisí se sebehodnotou určitě v některých oblastech. Tak zkus říct příklad. No, že neuspěju, no, ale to je zase ta obava. No, takže obava, strach. Já vždycky, když mě napadly různý věty, které by to mohly provázet, tak jsem si říkala, že za nimi je ale vždycky ten strach, když jdeš ještě o tu vrstvu níž. No a které věty? To teda jsou, abychom to třeba podle toho mohli rozklíčovat. By to možná bylo zajímavé si říkat, jestli ty věty, které tě napadají, jestli je od někud znáš. Když řekneš, to se u nás vlastně vždycky říkalo, tak už víš, že to není vlastně tvoje, že to je něco, co ses naučila, ale těch může být opravdu hodně. Nebo já už jsem tady říkala, může to být, že zklamu, může to být, že je to velký riziko, co když to dobře nedopadne, různý černý obavy nebo představy, jak to dopadne špatně, že to nezvládneš, že to stejně nevyjde, že se to stejně pokazí. No, nemá to cenu. Nemá to cenu. To vlastně zase obavy z budoucnosti, jak to dopadne. Souvisí to, myslíš, třeba i nějak se založením člověka? Víš, teď mám na mysli, jestli člověk je jako konzervativní hodně, nebo třeba se říká, že jsou to střelci, že jdou někam dál. To asi To asi tak bude.
Tak máš lidi takový pankáče, trošku, který jdou do všeho po hlavě a nezajímá, jak to dopadne. A někdo vyzkouší za svůj život x profesí a nějaká ho nadchne nebo něco ho nadchne, tak se to naučí a chce to dělat a začne to dělat. A někdo, kdo dělá ve státním podniku 30 let, je tam úplně spokojený. Mm-hmm. No tak vypadá, že je spokojený. Nevíme. A může být. Ale může být. Asi může, já znám takový lidi. Dobře, co si třeba v takovém okamžiku říct? Pořád vycházím z toho, že tu změnu vlastně chceme. Ale pak sami sebe podkopeme tím, že to neuděláme, protože nás něco zradí. Že se vlastně tak trošku jako zradíme sami, protože vlastně napneme i to úsilí, abychom třeba našli novou práci, ale pak to nakonec neuděláme, takže si myslím, že jsme na sebe naštvaní, že jo? Ten blok chovat se tak, jak chci, provází dvě emoce. Jedna je vnitřní nespokojenost a druhá je výčitky a naštvanost sám na sebe. Protože já můžu si říkat, tak já to chci udělat, tady mám tyhle možnosti, proč to sakra neudělám? Rozhodnu se v rámci toho svého nastavení, že to neudělám a pak si to vyčítám. Takže to jsou takový dvě asi emoce. Takže pokud tam nastane třeba spokojenost, že jsem to nakonec neudělal v pořádku, vnitřní brzdy asi fungují pro nás dobře, ale když je tam pak ta výčitka, to naštvání, že jsem to nakonec neudělal, tak asi je potřeba s tím něco dělat. No, protože tam je ta nespokojenost. Ta nespokojenost by tě měla vést k té změně, ale často ti tam nedovede. Co bys tak poradila těm lidem, aby si řekli? Mně třeba docela pomáhá taková formulka, že jsou jenom dvě možnosti. Buď to vyjde, nebo ne. A když to nevyjde, tak to ještě neskončilo a cesta vede dál. Něco takového si jako někdy říkám, když mě to pořád brzdí. A já mám zase, že je lepší to zkusit, než litovat, že jsem to neskusila. To je třeba moje takhle. No, co když máme pocit, že tou změnou, která by nemusela být, ovlivníme i další lidi. Tak to nás taky může asi brzdit možná. Nebo je to jenom ovlivní? Možná ovlivní, možná ne. Že se tím snažíme já bych totiž hlavně si omluvit to, že to neuděláme. Vždycky mi tam budou naskakovat nějaký věty, které mě budou bránit do toho jít. Já bych se asi zastavila a fakt se snažila pátrat po tom, čeho se opravdu bojím. A můžeš si i třeba říct, a co nejhoršího se může stát. Protože ty, když si to teprve pojmenuješ, tyhle věci, tak máš s čím bojovat, než s takovým tím nějakým pocitem a milion myšlenek. Když si to pojmenuješ, co konkrétně to přesně je, jak přesně ty věty vypadají, jak znějí. Znám je od někud, říkal mi to někdo, připomíná mi to něco, na základě čeho mě napadají, na základě nějaké zkušenosti a jaký. A pak si můžeš říct, jestli jsou vlastně relevantní. Ale pořád bych šla ještě i o tu vrstvu hloubš, čeho se vlastně bojím. Často mi chodí takhle klienti, že mají z něčeho strach, obavy. A když si je pojmenujeme, tak najednou zjistí, že ta obava je 20% oproti těm 100, co mysleli, že je původně, protože neměla jméno, neměla podobu. A čeho se teda lidi často bojí, na co přicházíte? Je tam často zklamání, zklamu sama sebe, zklamu okolí, nebo takhle se to nedělá, takhle bych to neměla dělat, takhle. To by bylo špatně. Co s tím potom děláte? Podle toho, co ten člověk chce, s tím děláme. Ozve se třeba i to, že si ten člověk řekne, ježiš, to mě fakt brzdí taková blbost, nebo něco takového, co vlastně není vůbec reálný, víš? Jako jestli tam je to uvědomění, ten aha moment, že vážně? Tohle mě od toho? A to je právě to, proč říkám, že pomáhá si to přesně pojmenovat, protože dokud z toho máš takovou mlhu, ze který se snažíš rychle utíct, protože ti v ní samozřejmě není dobře, tak je obrovská, celýho tě pohltí. A ve chvíli, kdy si to pojmenuješ, tak ta mlha zmizí a stane se tam z toho nějaký konkrétní bubák. A ty můžeš být překvapená, čeho se to vlastně v reálu bojíš, že je to nesmysl. Někdy stačí i takovýhle uvědomění. No, já jsem přišla ještě na jednu možnost, co mě může bránit, že nejdu cvičit zase. A to je lenost. Víš? No, ale to není. Není to žádná obava, žádný strach asi. Tak je taková naprosto přízemní záležitost to může být. Ale člověk si to musí asi opravdu přiznat. A máš pak výčitky, že jsi nešla? No mám, nebo jako jsem na sebe naštvaná, jakože jsem fakt jako pěkně cvičila a navíc mě to jako baví ještě, když už tam jdu. Takže nejsem jako schopná rozklíčovat, proč tam teda nejdu, proč nejdu dělat něco, co mě baví. Tak může být zatím ta lenost, tak kde se najednou vzala, když tam předtím nebyla. No, tak asi byla, ale překonala jsem ji. Ale teď zase... Já vůbec nemluvím teďka o tobě konkrétně, jo, ale napadá mě, tak třeba to člověk překonával, protože měl zrovna jinou životní situaci. Měl víc času, měl víc energie,
Třeba. Taky ještě hodně důležitý, když mi to dřív šlo a teď mi to nejde, tak si taky říct, že já jsem možná za první se nějak změnila. Třeba jsem dřív chodila přes svoje hranice a jela jsem na ten výkon, i když se mi nechtělo, protože jsem měla podvědomě nějaký pocit, že budu lepší a musím. A třeba teď už jenom víc naslouchám tomu svýmu tělu, ale taky se třeba mohly změnit moje životní okolnosti a já prostě nemám tolik času, anebo jsem víc unavená. No, možná, že člověk by měl asi pracovat taky s tím, co musím, chci, víš? Co? To jsme tady už taky určitě řešili dřív. Neříkat si musím, že jo, ale chci nebo potřebuju. No, takový ty musí a měl bych, aby tam nebyly. No. A nebo neměl bych a nesmím. To si myslím, že možná bude v tomhle tématu spíš tohle. Neměl bych a nesmím. To se tam taky může často objevovat. Takže chci a nebo potřebuju. Ale jestli opravdu chci. Jakou roli hraje odvaha člověka v tom, jak dotahuje věci do konce, řekněme, a nic ho nezabrzdí? No, nebo možná, nevím, jestli to musí úplně dotahovat, spíš hlavně do toho, nebo že do toho jde. Nepravda. Tak to tam asi hraje takovou roli. Je být trošku ten střelec a jít prostě do toho. A tomu může pomoct. Jít tam se zvědavostí, se záměrem, ne předpokladem a úvahama, jaký to asi bude, ale se záměrem jdu schválně vyzkoušet, jaký to asi bude. Donést tam do toho zvědavost. To je zajímavý point. A ne ten předpoklad, že to nějak dopadne. Ale kdyby jsi řekla, nebudu tam mít tyhle černé myšlenky, tak ti tam budou stejně naskakovat. Ale fajn je to vyměnit za tu zvědavost. Tyjo, schválně, jaký to asi jako bude. Co to všechno přinese. Být otevřená tomu. Ta zvědavost mu dává lehkost. A i tu motivaci asi. Můžu ty vnitřní brzdy nějak přetransformovat právě v tu motivaci? Jako rozklíčuje, poznám to, že tam jsou. Nepředpokládat, ale být zvědavý. To by mohla být motivace, ale trošku mám takovou zkušenost nebo obavy, teď mě napadá, že když tam budu mít ty brzdy velký a opravdu nedávají třeba v tu chvíli smysl, že to jako nepůjde takhle lehce. To. No a tak v tomhle případě, když to je třeba závažnější, tak asi, abychom tu brzdu nepřetáhli, tak možná udělat krok zpátky. Přesně. Jo? A možná dva. Protože takhle mi občas přijde třeba i klient na koučování, že má nějaký cíl a zní strašně smysluplně a je proto fakt nadšený a fakt si to strašně přeje. A teď i v tom procesu najednou říkám, já mám pocit, že to nějak jako drhne, že to neplyne. Přitom jste přišla s takovou energií. Co vás brzdí? A oni říkají, no, já si myslím, že se mi to nepovede. Já se bojím, že zklamu. A už jedem úplně jinde. A kolikrát se z toho stane to, že ten cíl vůbec nemůžeme řešit, protože dokud nevyřešíš tu brzdu, nebo ten blok, tak se nemůžeš posouvat dál. Ani v tom coachingu vlastně. No a když teda zjistíte, že to je většinou obava nebo strach, tak pomáhá na to nahlídnout, pomáhá na to, jako, nebo zjistit, že ten strach je vlastně nafouknutá bublina, že není, víš, reálný, že není tak... On jako je a není, protože ten člověk ho žije, jako když existuje. Je to sice nafouknutá bublina v tom reálném světě, ale pro toho člověka vnitřně je to silný. Takže spíš věnujeme několik setkání tomu tématu, když to je lehčí a někdy řekneme, hele, tady koučování nemá smysl, pojďme se setkávat terapeuticky a až se třeba tohle vyřeší, tak půjdeme zase k tomu koučování. Protože to je tak nepříjemný i pro toho samotného člověka, že ty třeba víš, že ta tvoje reakce a ta emoce, která to provází, nedává smysl. Ale on to prostě stejně tak cítí, i když to ví a to je strašně nepříjemný. Vlastně ty víš, že to prožíváš moc, ale prostě to tak prožíváš. No, protože to jsou asi často ty předpoklady, řekněme, z té rodiny, protože se určitě lidem děje, že jim kolikrát řeknou rodiče, nedělej to. No jasně. Přesně, to už jsme zase u toho, takže to jsou ty brzdy, někdy se ti to to jsou různý kletby, co si ty lidi nesou i v 35, v 40, v 50, to jsou věty, které si pamatujou, co jim někdo řekl i ve škole, ve školce, to je fakt jedna věta a říkáš, tyjo, to jim někdo řekl jako v 8 letech. Takhle dobře kletby, tak bychom jsou to takový kletby. Mohli vyvarovat u svých dětí a blízkého okolí, protože to asi nedělá v životě nic dobrého. Ne. Ale někdy je to něco, že to nemůžeš možná ani odhadnout. A někdy se může stát, že se to prostě zrovna špatně sedne. A přestože to ten dospělák tak nemyslel, tak to dítě si to tak vezme. Jak trénovat postupnými krůčky? Předpokládám, že
ta odvaha roste s praxí a s tím, že některé brzdičky odbrzdíme. Jak je ovládat? No. Jak bys to mohla ovládat? Fakt to asi zkoušet, prostě po kouskách a dávat si asi nějaký menší cíle a věřím, že s každou tou zkušeností můžeš zjistit, že to nebylo tak hrozný. Mm-hmm. Menší cíle jsou co třeba? Je to třeba takto cvičení, to by mohla být taková dobrá zkouška. Nebo si vytvořit nějaké podmínky, když bych mluvila o tom cvičení. Tak jestliže zjistím, že nejsem schopná cvičit doma, tak si koupím permici třeba na nějaký cvičení. Jasně, a tam zase, když takhle, každý to bude mít jinak. Když budu vědět, že by to na mě fungovalo. Jestli jsem člověk, který bude mít permici a stejně ví, že tam chodit klidně nebude, tak jsou vyhozený peníze. Ale spousta lidí řekne, mě motivuje chodit s někým, mě motivuje si dát tady výzvu. To nám teda úplně nefungovalo. No a pak jsou takový ty ještě věci, že si řeknu, udělám to až tohle, až bude tohle. Pak ty situace všechny přijdou, už jsou a pořád nic. Tak možná si to takhle neříkat, prostě udělat to hned, pokud to jde. No, záleží situace od situace, nebo mě teď už tam padají sami takové velké věci. Asi když ty okolnosti k tomu budou nakloněny, protože to mi přijde, že to je to, co to taky provází. Když budu pořád nespokojená v té práci, tak já nemusím čekat, až mi kamarádka nabídne job. Můžu se podívat na inzerát. Tak něco dělat. To jsou ty malý kručky. Možná, když bych chtěla měnit tu práci, tak nemusím rovnou hned někam nastupovat, ale jenom se začít dívat, co se vůbec řeší. Už začal ten proces tím vlastně. Být v tom aktivní. No a jak pracovat sám se sebou uvnitř? Když vím, že tam ty brzdy mám, jsem si toho vědomá, že mě to drží na místě, tak jak promlouvat s tím svým hlasem, vnitřním kritikem? No, to si řekneme v dalším díle. Dobře. To by bylo hrozně dlouhý, takže další díl si uděláme na téma vnitřního kritika, protože ten je těch brzd součástí. Přesně, ten nás asi brzdí často před spoustou, možná v dobré víře sice, nebo s dobrým úmyslem, jeho dobrým úmyslem. Ale dělá to špatně. Ale přesně tak, dělá to v našem životě paseku. No tak fajn. Aha, momenty ještě máme. Vnitřní brzdy má každý z nás. Nejsou slabostí, ale signálem, že je v nás něco nevyřešeného. Ano. To by šlo. Pak tady mám. Často nejsou skutečnou překážkou, ale naučeným vzorcem z minulosti. To je hodně dobrý point, protože tak to prostě je. To jsme si už vlastně říkali, že si to hodně neseme i z dětství. Prvním krokem k odbrždění je uvědomění, zastavit se a pojmenovat, co mě drží zpátky. To bude ten vnitřní kritik. A nebo ty obavy. Tak jo. Tak takhle bychom se mohli rozloučit. Jsme odbrzdili k dalšímu tématu o vnitřním kritikovi. Jinak nás poslouchejte na Apple Podcasts, Spotify a na YouTube. Dejte nám tam to sledování, ať vám to neunikne žádný další ať nám tam roste skvělý díl. To číslo, to bychom taky byli rádi. To řekněme na rovinu. Řekneme to na rovinu. A pak tady s každým dalším odběratelem se radujeme. A pak sociální sítě. Facebook, Instagram. Teď zrovna jdeme natočit nějaké videjko. Tak jo. Takže si ho určitě nenechte ujít a těšíme se na vás příště. Mějte se hezky.